ser o no. Esto ya no sé si va a hacerme más. Že mě to dropuje vele víc a víc, to je otázka. Jak dál fávat. A do tady. No to mě taky napadlo, ale jako... jak mě si pomůžou flanky, nebo jako... Chápeš? Jako co já jim můžu reálně dát? Já můžu dát jenom týme, vole, toho účtu. Ale já nemůžu prokázat, že ten účet patří mě, ale přesně pak to heslo. Dobrý, zapotřebuju. Co ten sráč? Tohle nasype. Co? Takže já to zase vyhrál a přece jsem řekl, že to je poslední hra. Jakáže daleko, kámo? A... Právě kámo, tohle na těch 60 hercích byla je impossible, že to drahé hrdí to. Dobrý. Ale píču! Neměl nic jiného než míňa. Co tady dělá, kámo, ten týpek? Kámo, zkusí mě střílet dozad.
To je někde vidno. Žež, kurva. Je tady vole kanister někde? Sám káma. Nebo nejde? Tak bude ten strašný káma. Tak chci tady tu týpku, ale... Kámo! Jak není to moje... Je to ani moje zeď, kámo. Haló, ožralo! Víš, on tam má zónu. Co se tam schovává, vole mačka? Těsně vedle? Kámo, tak s tím lidi dopočíváme. Nabilký guide, vole? Tak to asi moc nesype guide, vole. Aspoň někdo ještě někdo odezdal matra. Kámo, jdi do píče. Nechápu, proč se ty skály nedají vylézt, kámo. Tak to stejně pořád, že ho přiledě, ale... Ale ten týpek se stejně musel před někým schovávat, vole, ta super hrdinka. Někdo skákal kladivem. Tak dá. Vlastně se někde schovává, vlastně tak. Jako vole, klasicky ne, tady jsou hlavin, ale přes vole tam to nejde.
kámo, ty piča, dost už. Jste zamotáčka, no já jsem to domrdal, už mohl být dead. Ješ, ješ. Naskáč dolů, prosím tě. Vyjeb se na to. Back to champ? Oh shit, no way.